close your eyes. Takže jdeme si vás pomaličku roztočit a pojďme, jedem, hezky, výborně, zmáčkneme tlačítka, směrem nahoru a jedeme pomaličku, všichni hezky, hezky úplně nahoru, ať vás každý vidí, jak se tady máte krásně a jak to umíte tady protáčet, to je ono, ale pozor vážení, hlavně si mi tam nahoře nezapomeňte držet, protože budete hodně, hodně vysoko. Takže vážení, pojďme. A pro ostatní návštěvníky, veškeré atrakce jsou neustále v provozu. Takže neváhejte, nečekejte, stupenky si zakupujte. Volná místečka si na veškerých atrakcích obsazujte a pojďte na to vážení. Pojďte se bavit, pojďte se točit, pojďte si užívat. Jsme tady jen a jen pro vás. Takže nečekejte, neváhejte a pojďte na to. Máte to jednou za rok. Takže pojďte na to!
čekejte, nemajte, na veškeré atrakce si vstupenky zakupujte, obsazujte si volna místečka a pojďte se vyřadit. Máte to jednou do roka, protože tam dole, tam se asi těžko svezete, to určitě teda ne. Ještě říct k tomu všemu, hledám nohy nešťastných řešení v extrému. A tak bacha na rudé koalice, vzpomeňme, jaká je pobřežní stolice. Nedávno přišla jedna děsivá zpráva, že se zase balí dělníci, tentokrát zprava. Poznávacím znamením jsou holé hlavy neznalosti a ústavy. Přesto všechno, co lid v tom kraji zažívá, probíhají všechny nepokoje v pajzu ubývá. A stále věří na rytíře z Blaníku, než přijdou zvolit národ vyčkávací taktiku. Tak si tu pomalu každý svůj život hníje, slunci k tradici, ruka ruku mije. Upřímně řečeno, trochu těžko mi je, že nám stačí demokracie. Za co, pane Bože, za co? Trestáš tento prostý lid? Za co, pane Bože, za co? Nechal z nás se napálit? Za co, pane Bože, za co? Za 4 roky v prdeli? Za co, pane Bože, za co? Nech snad mě někdo odstřelí. Tam malý okamžik budeme opět startovat.